Jo, takže challenge, že jsme mluvili kare, to je tady toho dalšího videa. A to tady z potom. S Michalem, čau lidi. Točili jsme naše videa, je tam furt ta soutěž, ano. A já kážem ty, můžu vám to říct? Ne, nemůžu. Soutěž, to máš v popisku videa. Jo, tak já se koukám. Ne, v popisku videa. No, v popisku videa o jednoho videa. Počkej, na to stavíme videa. Jo, že to nechcem. Tak za tohle se lidi umlouváme za kritiku. A já bych nemohl jít na spadlo. Co mi dostalo? Otem. Na to mě pro tebe to letadlo jsem našel. Pak? No. Otem. Já jsem sem. Tak. Takže, jestli se nedivím, tak já jsem sliboval Milk Challenge. A to teď! Ale jsi to ní dostal, Míko, ne to je tvoje, kurva. Kurva, takže pardon, Milk Challenge. My děláme Milk Challenge, máme tady takové mlíko. Milk Challenge. A to bude taková challenge, a je, to já to vidět. Jo, takže to, že my vypijeme, kdo dřív vypije milk. Je, radši zapomni tu klávesnici, kdyby to nikdo z vás vypil. Já jsem náš kámoš. Za chvíli by měl přijít. Je vlastně můj brat. Já miluju mlíko, abych se přiznal. On ho nesnáší. Takže když se mám bát, tak mu vyblil totiž. Ten učitel. Kvar, kvar, kvar. Pak tam pustíš tu hudbu na začátku. No už tam je. A no, pojď na hlas a nebudu tam mluvit. Takže pojď, milkšen. Mě volá se já mluvím tračku. Minutu ticha, že? Minutu ticha, tak jo? Minutu ticha, minutu ticha. A počkej, někdo ťukal? Ne, neťukal, koukni se. Dobrý lidi, my to máme hned. Ani se toto už deleguje jako předchozí videa. Ale to jsem starší. A víš, jak to vydat? Ne, vím, tady to tak. Milk. Tři. Ale nesmíme se rozesmívat. To je to pítě, bálka. Co si každý dělám? Nejdřív ty a pak já? Máš stupky? Nemám stupky. Do pítě. Ale na mobilu můžem dát. Ne, já nemám stupky. Na mobilu. A tady, ne. Pojď na jednou. Pojď sem. Hej, vole. Tak já půjdu hey, sem. Pámo, pámo. A nebudem se koukat jedna na sebe, budu koukat na to. Šej. Stop. Já jsem si krčený, vole, nohu. Jej. Ok. Ok, takže se sednou. Jo, sedni si. Ale ty jsi jenom smalé. To je jedno. Já nevím. Takže tři, dělej to vidět, dočkej, já dva, jedna, jedna. Nemůžu. Všim. Já můžu se teď to byla taková zažívací challenge. Tak. Bo, no, takže tak. Mám víc vypitýho. Chuj. Že to je moje ale první challenge, tak zatím je to dobrý. Na to, že jsme se tady rozezmali, já jsem se mám popil. Tak, prostě tak pojď, Michal. Musíme to teď vypít a nesmíme to rozesmívat. Že ty mě rozesmát, ty si řekl, že budu mít sračku. A já jsem vás udělal tu sračku. Já jsem říkal, že já budu mít sračku, ne ty, ale... No tak je jedno, co? Pokažím říká sračku, pak nemůžu do školy. Co napíšeme písemku. Ale bacha, já mám sračky, vole, já mě je to nutí stát. No už je to. Je to ta ticha. 3, 2, 1.
Nemůžu. Každý půjde jinam, jo? Ne, já to musím. No ty píču, Vašku! Píču! Jak to je? Dáme to. Jak to je? 3, 2, 1, teď! Tak to jsem prohrál. Tak a když jsi prohrál, tak bude muset být taková odměna. Ne, počkej, dej mi ještě jednu odpověď. Co to musím udělat, když jsem prohrál? Takže, když jsi prohrál, musíš udělat. Nesmím nic společného s Vítkem a Hanicou. To ne? Já nesmím nic dělat, ale nic větším můžu zase. Takže nic s běháním a se saltama. A ty to nemyslí, já jsem zatím. A ne, o. Takže ne, takže. Mokrej ty vole. No, to je úplně posraný. Takže... Jo. Takže já nich chroupím. Počkejte. No, můžu jít s tebou. Ne. Jo, to je pot. Jo, počkej to s ním. Lidi, to nemusím sníst. Let. Tak. Já jsem si dal dobrýčo. Takže lidi, já. Ledová čokoláda. Nepřejaním ledová čokoláda. No. Je to. Počkej, tam tohle už si nechci, už budu pít, já budu mít sračku, fakt ale. Jo, to milujem potom. Počkej, ne, já ti to odkrojím. Já ti to odkrojím a potom já si dám, že já se nebojím. Tak to je další challenge. Jo, ne, to je... Jen tak, prostě, to je za mě. No, že jsi ty pohrál, tak tady to, co je na lžičku a X. Musíš Xem. Já se to vám na lžičku a ukáž to do videa. Jako úplně všechno takhle. Jo, tak všechno na lžičku, přidrž si to. Já umím, vole lidi. Ne, tak pokud to je to kousku. Hned začínáme malým. No tak jo, hned a budu hned dělej, hned musíš. Ještě to všechno na hladovovi. Jinak to nebude ta... Tak vem to do ruky ty vole, dělej hned. Dělej. Ne ty vole, dělej úplně co nejvíc. Já bych měl to bojit s těma zvonama, co dneska byl na otiskách. Co to děláš? Co? Takže já se nebojím a dám si to taky. Kdyby jsi to neměl se zvonama, jestli to uvidíme. Supnem si. Tupnem si, počkej, ne. Ukaž to sem, ukaž to sem! Já to mám nějaký zpomalený. Je no. Ale dívej, já mám ruku tady. Už byla nám pryč. Tak. Help! Help! Help!
Fuj, já nemůžu lidi. A už já nemohla. Lidi, tady ta challenge. Si fakt zasklouží like. A možná. Já to možná dám u sebe. I subscribe. A teďka vás poslouchej. Ne, ne. Jo, jo. Ne. Jo, já jsem točil. Tak si tady to trefí. Like. Můžu trefit. Ne, nemůžeš. A jinam. A nahoru. Ne, nemůžeš. Takže lidi. A zde tam to mám úplně popraskaný všechno, ty vole. Takže čau lidi. Odníst a čau. A lidi. Pak si tady to zaslouží like. A potom. Takže tady to video, to bude všechno. No a my se s vámi loučíme, takže čau. A takže čau.